rozkošnej, rozkošnej. Jako to je docela crazy, ta košile. Ven s tím určitě nepůjdu. Nevím, ty kokos, mě se to jako líbí. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a jak si můžete všimnout, mám tady vedle sebe nějaké krabice. Takže to značí haul. Jelikož byly slevy, tak jsem se opět neudržela a nakoupila toho hodně. A rozhodla jsem se, že vám udělám teda velký letní haul. Ještě jsem většinu věcí neskoušela. Strašně se na to těším. Už mi to tady leží snad týden a já jsem vyzkoušela jenom pár věcí, protože u některých jsem se fakt neudržela. A už to dál nevydržím, takže jdeme na to. Největší slevy byly na Sinci, takže nejvíc toho mám tady ze Sinci. A tím bych asi teda i začala. Pak tady mám i nějaké boty a takové blbosti. Ale to dáme až potom. Ještě teda na začátek vás poprosím o like a komentář a nezapomeňte odebírat, protože většina z vás u mě nemá odběr. A teď už konec keců a jdeme na to. Je mi strašný horko. Už já jsem točila jenom ten úvod a už jsem se 30krát přepudrovala, protože tady umírám horkem. Tak jo a vlastně ještě tady pak mám Zalando. Nevím, jestli teda začít doplňkama nebo oblečením. Tak já to budu tát tak na randomáka a budeme to prostě střídat. Takže jako první tady mám tohle světle zelené pyžamo, které se skládá vlastně takhle z kraťásku a stopíku. Tak. Budu vám říkat teda jenom ceny, ve kterých jsem to kupovala. Tohle jsme kupovali s mámou prostě. Teď mi došlo, že jsme byli v Sinci asi 3krát a tady ty nákupy jsou jako asi ze 3 různých jako prodejen. A tady není napsaná ta sleva u toho pyžama, takže bohužel vůbec nevím, kolik stálo, ale myslím si, že tak 160 korun. Mám ho teda ve dvou barvách a tady to pudrově růžový, to je špinavý úplně. Nosím to od rána do večera, fakt jako od té doby, co jsme to koupili. Nebudu vám to ani ukázat, protože to je fakt špinavý. A v následujícím záběru vám ukážu, jak to sedí. Takhle vypadá to světle růžové pyžamo. Tak já nevím, jak vám to mám ukázat. Jo, prostě takhle. Ty kraťasy jsou to jakoby XS-ka, ale jsou fakt jako hodně volné. A jako tyhle určitě půjdou do sušičky, protože ono je to takový celý jakýsi velký. Vrch sedí fajn. Teď mám pod tím akorát pod prsenku, to neřešme. A já v těch pyžamech normálně žiju, já v nich chodím, já v nich spím. Celý den v nich chodím, pak v nich spím, prostě je to mega comfy. Ještě vám ukážu to druhé. Takhle mě klidně můžete potkat ve městě, úplně jako s přehledem. Je to tady trochu průhledný, no to neřešíme. A další věc, co tu vidím, tak je třeba tady tenhle pásek. Já miluji růžovou a úplně jsem si to představila jako s nějakým úplně, že třeba si dám jenom černý hadry a do toho ten růžový pásek a růžovou kabelku, to je vibe jak svině. Je to XS-ko a stál 69 korun a má takový jakoby hadí motiv. Dejme tomu. Já jsem si teď vzala úplně jako nevkusný toto a toto, jo, jenom vám chci ukázat ten pásek, jak vypadá. Je to teda XS-ko, jo? Rozkošnej, rozkošnej. Další věc, tady mám sukně. Já jsem si teda úplně na poprvé objednala tady tu růžovou. To je úplně nádherná barva. A právě takhle ve slevě stála 139 korun. A tu jsem si hned pak zkoušela a sedí fakt hezky. A když jsme byli teda v dalším Sinci, a tak jsem si koupila takhle i modrou. I zelenou, takže mám 3 barvy, jsou to XS-ka a jedna sukně stála 139 korun. Parádka. Ani takhle vypadá teda ta růžová sukně. Takhle má ten rozparek. Vzadu je takhle jakoby volnější. Hezčí by bylo teda, kdyby to bylo úplý, ale je to takový jakože vzdušný, ne? Rozumíte? Prostě, že to je takový... To je takový hadřík, zakryje vám to prdel, zakryje vám to všechno, co má. A zároveň je to prostě lehký. Fakt do toho tepla tak akorát. Tak, takhle vypadá ta modrá. A... Ještě teda ta zelená. Tak a takhle vypadá ta zelená. Ty vogo, to je tak hezky. V té zelené sukni tady mám i kabelku. Já nevím, mně se zelená hrozně začala líbit. Takhle vypadá ta kabelka. Já jsem se na ní ještě vlastně nekoukala. Takže takhle vypadá vevnitř. Do not eat. Tak, má tady i nějakou malinkou kapsičku. A je normálně na magnet. Stála 219 korun. Takhle vypadá ta kabelka. V Sinci mají fakt perfektní kabelky.
I mean it, ok, myslím to vážně, mám tu další. A tentokrát tady takovouhle bílou. Tu jsem si koupila, protože jsem bílou kabelku neměla a velmi mi scházela. Vevnitř má strašně moc místa, tak Hermioně na ta kabelka, nebo ten pitlík, ty vole, nebo co to měla. A je fajn, že má vlastně, buď má tohle to držadlo, to je fakt pěkný, a nebo pak má takovýhle delší a dá se to i zdelšit, jak chcete, ale tohle je prostě vibózní a je to krásný. Cenovku už nemám, protože už jsem ji měla, ale myslím si, že to bylo opět kolem 200. Tak takhle vypadá teda ta kabelka. S tímhletím je teda delší. Můžete si ji zdelšit, že bude třeba takovéhle výšce. Tak přejdeme na topík, tady mám jeden. Tak, takhle bílej, tady má takovou jakoby ozdůbku ve výstřihu. Bude to asi trochu průhledný, uvidíme. Je to teda S-ko a ve slevě stál 99 korun. Teď se stalo úplně to, s čím počítám prostě, že ty kroužky tam nejsou napevno, takže ono se to vyvlíklo. Takhle vypadá teda tenhle topík. Ok, tam dělá neplechu ta podprsenka, jo, tu ignorujte. Dobrý, ne? Takový prostě jednoduchý, zároveň to tady má prostě nějaký něco special. Tady ten lístek budu muset odstřihnout, protože to je docela průhledný, ale jinak si myslím, že dobrý. Hned tu mám další topíček, to je takhle. Je, to je pomačkaný. Takhle obyčejný zelený krátký tričko, akorát ze zadu to má takhle vystřihnuté záda a má to tam šňůrky. Velikost je teda S-ko a cena 89 korun. Tohle budu muset asi dát bez podprsenky spíš. Já miluju takhle krátký topíčky, protože mi to ukáže pupík. Je to docela dost průhledný. Tady opět ignorujte tu podprsenku. Ale myslím si, že tohle je fakt fakt rozkošný. Nice, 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 nice. Jo, dobré to je. Dobré to je. Tak, já jsem se asi dočista zbláznila, ale já jsem hrozně chtěla nějakou košili, jako úplně nějakou, že nějakou úplně, že wild, ok. Tak jsem si vzala tuto, jo. Na obrázku byla možná lehce hezčí, ale to je úplně mega vibe, jako. Vemte si, že si dáte bílý hadry a na to toto, mega svek. A velikost je to S-ko, ale je to takový větší, což je fajn, jenom na přehození třeba přes bílej topík. A ta košile stála teda 179 korun. Jako to je docela crazy, ta košile. Ježiš, to je jak kdybych byla na Havaji. Jakože není to špatný, je to hodně crazy, jako má to fakt úplně brutální potisk. Ale jako nemuselo by to být úplně marný, ne? Co myslíš? Ježíš, já si připadám nějaká babička trošku. Co myslíte? Ono by to bylo lepší jako na plavky, jenom jako přehoz. Prostě takovej letní přehůzek, ne? Ups, srandy kopec, nevím, co si myslíte o té košili, je to divný, že? Přesuneme se teda zase na nějaký doplněk, ať to obměníme. Yes, tohle se mi strašně líbí. Já už jsem si to chtěla koupit hrozně dlouho a tím, že to měli ještě ve slevě, tak jsem to prostě koupila. Tak, mám tady takovýhle náušničky s kytičkama a to je tak roztomilý. Stálo to 90 korun, máte tam takhle 6 párů náušnic. To si dám, tady tyhle. Já si myslím, že tyhle budu nosit furt, ty jsou úplně krásný, anebo tady tyhle se mi hrozně líbí. Tak, dál tady mám teda sponky. Ty tentokrát nejsou vůbec barevný, jsou takhle basic, protože růžových už mám hodně. Stály teda 35 korun, mají takhle vzory různý. Jsou fakt rozkošný. Tak mám tady další náušničky, opět takový barevňoučky, roztomiloučky. Tyhle stály teda 30 korun a uvidíme, jak budou vypadat. Pak jsem si koupila, aby mi to jako ladilo k těm náušnicím, tak jsem si koupila takovýhle přívěsek k telefonu, takhle s korálkama. A to je prostě rozkošný, stalo to 39 korun a that's it, je to roztomilý, ok. Pak přijdeme teda už na oblečení, ale ještě tady mám teda tyhle random gumičky za 29 korun. Je jich tam 18, takže můžu ztrácet jak chci. Máme tady další topík, tentokrát oranžovej, vepředu to má takhle překřížené, zezadu normální klasika. Je to teda S-ko a stalo to 49 korun. Vibe, vibe, vibe. Tyhle barvy jsou vibe jak svině. Tohle jakoby nevypadá špatně. Nevím, ty kokos, mě se to jako líbí. Ta barva se mi líbí a přemýšlela jsem aj, že si koupím oranžovou kabelku. Škoda, že jsem to neudělala. Tak jo,
Tyhle šaty už jsem teda jednou zkoušela a nevím, jestli se mi líbí nebo ne, protože mi jsou docela malý. Je to teda XS-ko, protože vždycky nosím XS-ka šaty a jsou mi trošku volnější. A tyhle ty jsou spíš uplejší a upínají ten můj pevný pupek. Takhle to vypadá jako brutální hadr, ok, ale jsou fakt moc pěkný. Takhle mají jedno spadnutý rameno a ukážu vám je spíš na sobě, ať to vidíte, ale úplně nevím, jestli jako jo nebo ne. Každopádně stály 139 korun. Takhle to teda vypadá ze zadu, vidím, že to je asi průsvitný, že? Takhle to vypadá ze předu, jo? To... Jako myslím si, že to je dobrý, ale fakt je to na mě tak napresovaný. Tady bych ještě se vlezla, ale tady už je to fakt jako hodně, hodně napevno. Nikdy jsem nebyla v klubu. Akorát si myslím, že takováhle kočka vám tam jakože schází, jo? Následně tady mám nějaké spodní prádlo. Shodou náhod tady tohle už doma mám. A je to tak roztomilý, že jsem si to objednala znovu a tentokrát ve slevě za 79 korun. A je to fakt strašně rozkošný. A je to teda S-ko. Ty minulé jsem si kupovala XS a to bylo jako v pohodě. Furt je to v pohodě, ale dala jsem to do sušičky a je to takový jako... menší. Takže jsem koupila větší. Řeknu vám takovou jednu věc. Koupila jsem si zrcadlo a říkám, OK, to si dám do kabelky. Mám velkou kabelku a mívám tam iPad, takže to dám jako s iPadem tak vedle sebe, ne? To je zrcadlo. Já jsem myslela, že to bude třeba poloviční, jo? Tohle je můj iPad. Tohle je to zrcadlo. Takže nic. Ale jako zrcadla se vždycky hodí. Vypadá teda takhle. Jo, takže je fakt velký. Dá se to... Já už jsem si s ním vymačkávala jebáky. Dá se to takhle hezky opřít, já jsem si to dala na postel a... You know. Takže jo, takže takhle to vypadá. A stálo 89 korun. Absolutně jsem to nepotřebovala, ale nevadí. Tak a dalším doplňkem jsou tyhle ty čelenky. Je to vlastně sada tří čelenek za 39 korun. Opět úplně krásné barvičky, takže jsem si to vzala, i když prostě čelenky... Prostě na moje obří čelo, nevím, na to prostě nic nesedí. A když si dám čelenku, tak to ještě víc výrazním, no, ale líbí se mi to, takže jsem si je koupila, i kdybych je měla používat jenom na skincare, takže uvidíme, třeba nás to překvapí. Já nevím, jak to mám dát, já nevím, jak se to nosí. Každopádně je to takový, nevím, neudrží vám to vlasy, kdybyste jako chtěli. Jako vůbec to neudrží ty vlasy, pak je to takový lehoučký, no, tak... To jsem zvědavá, co s tím provedu, ale jsou rozkošný, takže možná spíš, když budu mít culík nebo copánky, tak to jenom dát jako ozdůbku. Tak další věcí je tahle ta deka, kterou jsem kupovala teda do auta, ať máme, konečně ji tam budu moc odníst. Stála ve slevě 89 korun a je taková roztomilá. Já strašně miluji deky ze Since, já tady mám někde na zemi ještě svoji, ve které ležím. Pak mám i vánoční, viděla jsem tam i růžovou se srdíčkama, takže až budu mít já svoje růžové autíčko, tak si ji tam koupím a boží, fakt ty deky jsou kvalitní a příjemný a teploučký a levný, takže perfektní. Já že si koupím to Peak, jakoby to je spíš jako podprsenka, jo, to je úplně průhledné. Říkala jsem si, že OK, asi v tom budu doma jenom cvičit, protože jakože sorry, to je spíš pod prsenka, jak to Peak, jo. Je to teda S-ko, já jsem teda žila v tom, že to budu mít aspoň tak jakože mini, že zakryju prsa, ale zároveň prostě, chápete? Ale asi spíš ne, teda uvidíme, jak to bude sedět, to zjistíme až potom. Uvidíme a stálo to 79 korun. Původně jsem to chtěla s podprsenkou, jo, ale... Když si to dám dolů, tak mi to vyleze horem. Když si to dám nahoru, tak mi to vyleze spodem. Takže to ještě vyzkouším bez podprsenky a jako ven s tím určitě nepůjdu, ale spíš to nechám na doma na cvičení. To je odporný. Zazadu jako v klidu. To ne. To se mi nepovedlo, ale tak jakože na cvičení na doma, jakože v klídečku. Tak a teďka tady mám už asi jenom věci ze Since z Polska, takže vám budu říkat cenu ve zlotkách a jedna zlotka je myslím nějakých 5 korun, jo, takže kdybyste náhodou chtěli vědět. Hovno, ještě tady mám z Česka tyhle dva beauty blendery za 39 korun a tohle je připomenutí, ať si vyměníte houbičku a umyjete štětce, protože nevím, já to třeba nedělám a pak se divím, že mám takovou držku. Vyměňte to, umyjte to a bude to perfektní. Ještě tady mám tenhle skřípec za 29 korun, já už mám růžový a nosím to furt
A chtěla jsem teda ještě fialovej, ty neměli a tak tady mám aspoň tenhle. A je to rozkošný, já vám říkám, že všechno v tomhle holu je rozkošný a tím to prostě hasne. Já jsem řekla, že jdem na polské věci a to vůbec nebyla pravda, já jsem fakt ulhanec, jo. Mám tady teda ještě toto z českýho Since a tím je tady tahle ta kosmetická taštička, která je úplně nádherná, jo. Je růžová, má tam třpitivou jako třešňu a ve slevě stála 69 korun. To prostě úplně vibuje se mnou. Ještě tady mám teda tohle zrcátečko, protože já jsem vlastně objednala tu první objednávku, tam bylo to obří zrcadlo, tak říkám OK, do kabelky, ne? Tak jak jsme byli v dalším Since, tak jsem si řekla OK, do kabelky tohle za 25 korun. Jsou v tom třpitky a teď už na ty zlotky, teď už doopravdy. Mám tady další taštičku kosmetickou, takovouhle světle zelenou, ta barva je fakt hrozně hezká, je to barva jak ten skřípec. Stála 13 zlotých. Další věcí je tady tenhle pigment, jsou to vlastně takové třpitičky a my jsme to s mamkou tam omylem rozsypali a byla to všude na zemi a brutálně se to třpitilo. Teď jsme si to koupili a nevím, na co to budeme používat, prostě jsme si to koupili, nevím proč. Je tady to i česky, stojí to 80 korun, takže nevím, třeba to využijeme. Já jsem si teď úplně vzpomněla, že z Polska mám vlastně ještě tyhle věci. Mám z toho mají tenhle kartáček, ten stál teda 5 zlotých, což je asi 25 korun. Tahle ta strana je fakt super, tahle je trošku tvrdší, ale za 25 korun, co byste chtěli. Já jsem si ten den zapomněla prstýnky a strašně mi to vadilo, takže si prostě nějaké koupím, ne? Tak jsem si koupila tady těchle 5 random prstýnků v Sensei. Dali 3 zloty, což je 15 korun. Tak jsem si říkala, OK, když je v životě nepoužiju, tak se prostě koupím. A jako nejsou jako nejhorší. No a poslední věc ze Sensei jsou tady tyhle ty sponečky. Já mám teda fakt jako pocit, že jsem si je objednávala, ale nevidím tady jakoby v té objednávce, že by to tam bylo. Ale myslím si, že jsem to kupovala se slevou. Bez slevy to stojí 60. Ale jako fakt mám za to, že jsem to koupila ve slevě, protože to bych jako nebyla já. Nevím. Každopádně jsou takovýhle roztomiloučky. Omlouvám se, jakoby, že nemám nechty, jo. Já jsem si udělala jenom jednu ruku a druhá se mi už asi týden nechce. Ještě jsme teda byli v Teddy a tam jsem si koupila jenom takhle náušničky za 45 korun. Nechala jsem tam hodně peněz, ale říkala jsem si, OK, living life jsou slevy, to za prvé, a za druhé teď chodím do práce. Skoro každý den vůbec jako prázdniny nevajbuju nějak jako prázdninově, což mě sere, ale na druhou stranu zase mám prachy a můžu se rozšoupnout a dělat si radost. Konečně se budu moct té krabice zbavit a jdeme teda dál. Teď ještě tady mám kosmetiku. Já jsem se rozhodla, že zakročím a tady ty hnusné jebáky prostě půjdou pryč. Jo, furt to nejde, ale nevím. Koupila jsem si od Bioderma tady tuhle micelární vodu a pak tyhle ty dva krémy a všechno je to z řady Sebium, což je právě na akné a tak. Používám to týden a věřím, že to začne fungovat. Pokud s tím někdo máte zkušenosti, tak mi dejte vědět a prosím napište mi, že to funguje nebo prostě cokoliv, jinak já nevím. Tak, my už teda finišujeme, vrhneme se teda na Zalando. Na Zalando jsem si koupila tady tenhle termohrníček od Karla. A jo, je to Karl, je tam kočka, bylo to ve slevě. To je asi jediné, co vám řeknu. Říkala jsem si, prostě budu makat a vydělám si na to prostě za chvíli, jo? Takže don't hate meeples. To je rozkošný. Doufám, že si užíváte prázdniny a budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jak jste na tom s prázdninama vy, protože já, jak jsem řekla, buď chodím do práce, anebo čivu v posteli. Pak jsem si koupila ještě novou peněženku a já vám říkám, že nic roztomilejšího jste v poslední době neviděli. Má takhle tuhle část a pak má část vlastně tady na drobáky. Je prostě malinká, ale zároveň se do ní vleze toho strašně moc. A navíc má kravý potisk, což je úplně... A je prostě růžová, jo? To je boží. Stála 146 korun. A pak tady mám teda 3 trička. První vypadá teda takhle. Fakt roztomilý. Velikost je to S-ko. Momentální cena u toho je 258 korun. To je hezké. Já úplně miluji, když jsou ty trička takhle velký. Zároveň mi to jako zakryje půlku ruk a zároveň je to takový prostě hezký a comfy a všechno dohromady, jo. Takže tohle je fakt moc pěkný a tohle je fakt pěkný.
A pak tady mám tyhle ty dvě trička, které jsem ještě vůbec neviděla. První je takhle černý a má tady napsaný čínsky něco, co nevím, co je. Je to růžový, ok, to prostě bude stačit. Stála 216 korun. Je to S-ko, jestli jsem to neřekla. Tak s tímhletím tričkem nebudu moc kamarádka, protože to má tady úplně debilně sešitý. Co to je, vole? To vyperu, dám to do sušičky a bude to snad dobrý, ty kokos. Tak a další tričko je teda fialový. Takhle to má tady jenom napsanou značku. Tentokrát je to XS-ko, protože S-ko neměli a já jsem to tričko chtěla, takže jsem si ho prostě vzala menší, ale myslím si, že bude sedět jako fajn, protože i tamto je jakoby větší. A tohleto tričko stálo 180 korun. Co vám můžu říct už teď, tak to triko má extrémně dobrou kvalitu, extrémně příjemné. Takhle vypadá teda tady tohle tričko. Je to teda to menší, ale myslím si, že jako sedí fakt hezky. A takhle ho mám jako délkově. A myslím si, že vypadá fakt hezky. A tady můžeme hezky navázat na ty boty. To tričko jsem si totiž koupila kvůli těmhle pantuflíčkám, protože jsem neměla nic fialového, co by jako ladilo. Tyhle ty pantofle jsou teda z Primarku, jsou to 39, sedí úplně jako perfektně, jsou hrozně hezký. U těchhle nevím přesně kolik stály, ale bylo to nějak kolem 300. A teďka jsme byli s mamkou na tetování v Olomouci a stavili jsme se do šantovky, kde jsem nebyla 2 týdny a připadalo mi to jako celá věčnost. Byli jsme teda v gateu a tam jsem si koupila tyhle pantofle, protože chlupaté růžové jsem prostě ještě neměla. Stály 350 korun, jsou to opět 39, sedí dobře a miluju prostě chlupatý pantofle. Ještě se mi tady objevila taška, co jsem si ještě koupila. Koupila jsem si tady tuhle tu plátěnku, takovou, je taková malinká, je taková rozkošná. Ta je teda taky steady a stala 60 korun a moje mamka i moje babička mi řekly, že jako co to je, že si to má pro babičku. Chápete to? Mně se to líbí třeba. Tak a poslední, a teď už myslím, že fakt jako poslední věcí, a jsou tyhle ty boty. Už jsem je měla párkrát, jo, a jsou fakt hezký. Jsou to 38 a jsou z Polska z CCC a stály 76 zlotých, což myslím bylo nějak 400. Tohle je teda asi všechno z dnešního videa. Já mám teda na cestě ještě další objednávku, protože jsem magor a objednala jsem si 2 lesky od Dioru. Já jsem totiž dostala výplatu a řekla jsem si, uvi, koupím si to. Já jsem úplně strašná. A za měsíc bych si chtěla píchnout nos. Uvidíme. Tata mě za to zabije, ale jak já říkám, living life, nakupovat si věci, píchat si piercingy, tetovat si ruce a všechno. To je moje životní náplň momentální. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Určitě do komentáře napište, co se vám líbilo nejvíc, co byste si třeba nekoupili a prostě se rozepište, zanechte like a nezapomeňte dát odběr, ať o nic nepřijdete. To je asi všechno. Já teda jdu ještě natočit záběr, jak si to všechno zkouším. Vy už jste to teda viděli, víte, jak to dopadlo. Já jsem teda zvědavá a mějte se krásně, užijte prázdniny a uvidíme se u dalšího videa. A kdybych vám náhodou chyběla, tak se koukněte na ostatní videa. Mějte se krásně. Ahoj!